Takže tady to místo rozumných kostnic u Sáry, nebo úplně nejjednodušeji, někde u hřbitovní zdi se vykopala velká jáma, kam se ty ostatky sesypaly a takto se podruhé pohřbily, což potom splňovalo požadavky církve vlastně na zachování těch lidských ostatků. Takže proto nám ty kostnice vznikaly. No a vy se právě v jedné takové nacházíte. Takové zajímavé místo, celé kostnice, co tady máme, tak je tady nalevo, za tou prostranou námi, tímž pádem kostnice se přestala používat, no a z toho plánovaného rozšíření tam asi 18 metrů dlouhá slepá chodba, která potom už nikam dál nevedla. No a když se ta kostnice přestala používat, tak si můžete představit, jak to náměstí vypadalo. No a vlastně postupem času se na tu kostnici zapomnělo a k jejímu objevu oživila. Byl to objev poměrně nečekaný, protože přestože se předalo, tak mohlo být tolik rozlo pohřbený v době toho nálezu. Pokud jste si dali veřejné expozice, tak je zhruba 10 až 15% toho nálezu. Takže můžeme říct, že dneska se tu díváte na ostatky z nějakých 5-7 tisíc osob. No a pokud ne, tak já vás tu kostnici nechám projít, můžete se podívat do těch dalších částí, co jsem zmiňoval. Jenom vás poprosím tady opětovně nesahat na ty ostatky. Tak moc děkujeme. Jak ti to vyhovuje, tak klidně. No, no, to už by to byl Hallstatt, pamatujete holky, co jste byli určitě, tak to už jen, to Hallstatt, to teda hodně jsou. U nás se dralo peři a tam ti starý. A už tam zůstane, že? Proč smrdět doma, když můžeme do luftu? Nazdar!